Krásný dobrý den, dámy a pánové. Dnes bych vám rád představil družstevní byt 3+1 o celkové velikosti 92 metrů čtvereční. Vítejte v Novém Lískovci v Brně. Láká vás možnost bydlet v jedné z nejžádanějších lokalit v Brně a zároveň si užívat klidu, které toto místo nabízí? Veškerá občanská vybavenost v okolí a spoustu možností na procházky nebo výlety. Zaujalo vás to? Mé jméno je Lukáš Pelikán a rád se tu s vámi potkám.